12. července 1932 zemřel při letecké havárii Tomáš Baťa, zakladatel firmy. 21. března 1933 se započalo se stavbou památníku dle projektu Františka Lidie Gahury. V letech 1954 až 1955 byl komunisty památník přebudován na koncertní sál a galerii a přejmenován na Dům umění. V prosinci roku 2016 započala obnova památníku. Náklady na obnovu přesáhly částku 34,7 milionů korun. 27. května 2019 byl památník znovu otevřen veřejnosti. V téměř identické podobě se potkáváme na místě, které navrhl pan architekt František Lidie Gahura před téměř 80 lety. Jistě všichni víme, jakým impulzem byl vznik tohoto památníku. Náhlá smrt Tomáše Bati. Jaké jsou vaše pocity, když stojíte v novozdruzeném památníku Tomáše Bati? Pro mě zvláštní, protože jsem největší část svého života tady strávil jako návštěvník koncertního sálu, koncertní síně. A je pro mě překvapením, že tak do tak malého prostoru se vlezl tak velký koncertní sál. Ale protože už koncertní sál máme, tak věřím, že obnova památníku jako poctu Tomáši Baťovi je to krásná věc. Zvlášť, když se vracíme historicky k tomu vyjádření 33. roku. Jak se na realizaci památníku podílel Zlínský kraj? My jsme dali asi 6 milionů korun na to, aby se tady vedle v krajské škole vybudovalo zázemí pro památník, protože tady není nic, tak aby sociální zařízení a ty věci, které jsou potřeba pro pracovníky i návštěvníky, byly tady vedle v našich budovách. Díky moc. Dobrý den. Vy jste si tento projekt obnovu památníků vzal v minulém volebním období na starost jako primátor města. Co obnášela tato práce? Dobrý den. Byla to hlavně obrovská radost, protože říkám, je to památník, není to jako jakákoliv přestavba domů ve městě. Je to obnova památníku, vlastně chrámu, které město dlužilo osobě Tomáše Bati, zakladatele Velkého Zlína. A taky, ještě bych rád vzpomenul, Františka Lidie Gahuru, jehož je to vrcholné dílo. Minulý týden se tady instalovala tato replika letadla. Vy jste byl přítomen, jaké to pro vás bylo vidět, instalovat a vzlétat tu repliku? Když máte tu zodpovědnost, jestli se to stihne, tak samozřejmě trošičku nervy. Ale byl jsem navíc přítomen u toho krásného okamžiku, když se to letadlo do památníku vrátilo a mám takový pocit hrdosti. Co říkáte na to, že tento památník, který je přirovnáván k památkám jako byla Tugendhat, byl přestavěn na Dům umění? Tenkrát to bylo za trest. Chtěli se zbavit jména Tomáš Baťa ve Zlíně a jak vidíte, sice pár desetiletí to trvalo, ale jméno Tomáš Baťa ze Zlína nikdo nevymaže. Moc děkuji. Děkuju. Dobrý den, pane architekte. Jaké to pro vás bylo se podílet na tomto unikátním díle? No, to byla krásná, radostná a vlastně velmi vážná práce. No, tohle bylo takový jako silný v tom, že to bylo buď a nebo. Museli jsme prostě si říct, buď to budeme důslední a uděláme to opravdu tak, jak to Gahura zamýšlel, a nebo nebudeme a nepovede se to a bude to takový nějaký paskvil, jaký už jednou tady vznikl tou přestavbou první. Takže důležitý moment bylo přesvědčování všech lidí kolem, hlavně ve Zlíně, politiků a dalších techniků a architektů dokonce, o tom, že tahle podoba, ta surová podoba je ta správná a že bude nejpůsobivější. Pro televizi TGM Dominik Šlampa a Simona Rozehnalová.